Bavíme se o homestagingu dneska v pořadu, rozjedeme to. Pavlo, takže já když si pozvu vás jako odbornice, vy mi upravíte můj byt, dům, tak potom ho prodám za větší cenu? Automaticky mi to zaručí? To je báječný, tak to beru. V žádném případě. Já bych to asi řekla takhle. Co je úspěšný prodej? Úspěšný prodej se skládá ze tří kroků. Je to jakýsi vnitřní marketing, vnější marketing a správně nastavená cena. Pokud všechny tyhle ty věci fungují, jak mají, potom jde o úspěšný prodej. Pokud nemůžete dlouhodobě prodat nemovitost, jedna z těchto tří věcí je špatně. Stačí si ty jednotlivé kroky vzít zpátky a podívat se, který ten krok je špatně a opravit ho a věřte tomu, že ten prodej bude úspěšný. V každém případě v dnešní době je, bych řekla, největším problémem ta špatně stanovená cena, bohužel. Zvlášť u lidí, kteří prodávají nemovitosti takzvaně na vlastní pěst a nepoužívají služby realitních kanceláří, kde přeci jenom ti odborníci mají určité zkušenosti s tím, jak se ty nemovitosti pohybují. Takže homestaging rozhodně nepomůže prodat nemovitost za nereálnou cenu. Říká Pavla Glacnerová.